všechno. Devítka, slovenský pochod o změnu. To je objedno, slovenský pochod se teď hraje objedno vystoupení, to bylo 9, 7, 9, 8, 9, potom to bude, to už nebude, doufám, že už Slovensko nebude. Tak, ne, že bych měl něco proti Slovensku, to v žádném případě, to je opravdu oblíbený pochod, ten se hraje pořád a stále. Tak, jsme připraveni na startu a bylo řečeno, že zahajujeme poslední sérii. Loučí se s námi tedy dechový orchestr z Temelína, takže budou naposledy hrát, budou hrát i Rivieru, pochodovat Slava Mačkáře a pochodovat s nimi budou pod vedením Jiřího Peška, Popelky, Lomnice nad Popelkou. Křičte!